Já jsem na YouTube nový, i když to teď nežalo, když jsem si úplně nový. No, vím, že to nezapomněl jsem své staré heslo, i když to je jedno, ale prostě chci, aby se vám tyto nové videa líbily. A začínáme s Batmanem Arkham City. Pardon, tady tady mažu. Tady taky. Ne, tady tu radši meč. To je proč to být. Proči tak, pokračujeme dál. A bude to Basketwoman. Pardon, že já to nemám udělané na Catwoman. To je škoda, víte. No a jdeme na hru. Chtěl by nám to vyšlo co nejrychleji. Protože to bych to strašně moc chtěl pověsit. Bude to mé první video na YouTube. A je to Batman Arkham City. Super. Nějaká moderátorka, jmenuje se Vicky Valé, ano, Vicky Valé, docela moc nevytrvané jméno Vicky Valé, ale co se dá dělat, každé jméno je nimi přijatelné, protože ano, milí fanoušci, tedy pokud nějaké budu mít, no samozřejmě, a Bruce Wayne samozřejmě musel opravit už milionář, miliarda, bilionář, ano, všechno, na, ano, všechno možné, a já chci, aby se mi toto video povedlo, protože to je určitě zlatý řez Batmanů. A protože to je zlatý řez Batmanů, tak co k tomu můžu dodat? Hugo Strange, Hugo Divný, nelíbí, takže Hugo Strange, a.k.a. Hugo Divný, ano. Po dlouhé době si takhle něco udělám. Ano. Perfekt, smíš Hugo Divný. Smíš Hugo Divný. Tetičku dáš teď doma to na bolí, mě to musíme to tamhle je Hugo. Strange, nejlíbí. Hugo Divný. A já se začnu dívat. Co vám to tady nevadí? No, pohoda, já se ukážu. Tak, ukázali jsme Poldovic, co máme dělat, tak, a tady je další. To už nám určitě nic provede, tak, a tahá nás na stříc. A to, protože to je začátek mé kariéry, tak doufám, že vše bude v perfektním stavu. A že nebudou natáčení žádné problémy. Ale to asi doufá každý, že ano, milí fanoušci, fandové, někdo je milionáři. No, no, no. A já si vzpomenu, jak se nevím, protože jsem se pověsil docela dávno a dal jsem teď nahrát. Tak v další partu vám řeknu, ahoj lidi, tady je, no, je to prostě, no. Ty mi uhni z cesty, tohle je Bruce Wayne. A.K.A. Tak, a zmizí z cesty. Ha. Tak, a jdem. Za co? A zase. Tak, satan jeden. Arkham, ale jakože ne, Arkham, prostě, no, tak, nádhera, tak jdem přijít našemu osudu, což je určitě nádhera. Konec.
trochu rajde, stávej s tím zametení a hnusný podlahy, tohle je, a to, a, kdy byl nás praštil, to je za zavrně, fajn, ale, a kde to je? A tam je nějaký Lilliput, ale jaký Lilliput asi bude? By mě vážně zajímalo, jaký Lilliput. Pardon za to LL. Ale teď se pustíme do akce. Hloupý pingvin nemá ani tušení, co se čeká s Batmanem. Tak si propovídáš, pingvine, neboli Lillipute, staré, myš vůbec chovatý, nějak jinak než holka, to by mě vážně zajímalo. Tak a myslím, že se jde starat. Jak asi to bude pokračovat? A výtečně. A už jsme osvobozeni, nejdřív je pořádná kopačka. No, teď to začne. No, nemůžu dělat takové pohyby jako Batman, jinak zjistím, že jsme Batman my. Už samozřejmě jste. Tak a teď ty pingvine. Tak. No je nejde to a nevytrží ani jednu pěstí dohoru. Tak. A výtečně. Tak a nějaký telefonát volá pan Alfred, Bumba. A my se nalážeme, což nevídané, šukané, nevídané, šukané, no. Musíme se nabourat do jejich kanál, což se dělá nějak takto. Tak, na to i nic, to říká Alfred, nebo Alfred. No jim slovy, jeho starý sluha. Ale také pomocný a věrný. Ten vážně nikdy neumí zradit. Tam je asi hodně těch věznic. No zdá se vám také milí a věrní fanoušci. Teď doufám, že jste věrní fanoušci. A už je tady Batman. If there's one person in Arkham City who knows what's really going on, it's her. Tak, a my fanoušci, já se teď s vámi tady loučím. Nasledanou další pár dnů, nebo pár dnů. Naschle, danou!